motherfucker. Horní patr. Je tady horní patr. Je. Jo. Oh man. Určitě to musíme jít v kem rychle. Jo, hantí. Fond. Nehantí. Ale je mě buší tady, srdce, tady. Mě buší srdce. Deset. Bušilo mi srdce. Kozo. Where are you? Ty vole, já jsem zhodil to IMF, jak jsem se posral. Co se stalo? On udělal kuk. Byl přímo před ním úplně. Jsem si poprskal monitor. Give us a sign. Vám stačí cokoliv. Where are you? Ty vole, já jsem normálně za... Já jsem zhodil to IMF, jak jsem se posral. Sexy oči. You're not turning on the sink, turning me on. Turn on the sink, please. Do something, you lazy bastard. Proč tady udělal hromádku? What are you? Aha, jsou hromádky. Se podělal z naší přítomnosti. Come to me. Yeah, come to me. Come to me and turn on the water. Like this. OK. Já vím, co uděláme. Vysmečtikujeme tu místnost. Do it. Just do it. Do rock my body. I'm sexy and I know it. Okay, don't fill the sink with dirty water. Obrácená psychologie, chápete? Lazy bitch. Come on, Melissa, show yourself, buddy. You can shit in the sink, so it's dirty or something, at least. Chycknu sanitu. Hantí, velká mi baterka. Oni tam umřou. Oh fuck. Doufám, že neumřu zase. Doufám, že umřeš zase. Pane bože, mě někdo začal volat. Mal jsem se připojit. On vyfotil. Mám ju. Super. Zpívala. Hezky zpívala. Jo, takže je to... Koupelna je ta místnost. Že jo. Jsme byli celou dobu špatně.